Ahoj lidi, já vás vítám u mého videa s Martinem Hodilem. Jo, tam to s tím zombíkem bylo opravdu povedený. Jo, no. A teďka a... doufám, že budou lajky. No, no, začíná. No a budou lajky a doufám, že dáte i mě lajky, jo, takže... Nehra, ne... Je to tady... Ne lajky, jo, ale spíš odběr. To potřebuju. Já bych to potřeboval. Já bych potřeboval spíš víc odběrů. Dejte mi hlavně hodně odběrů. Já bych byl tak šťastný. A kolik je teda Martina? Mamka! Co to je? Nějaký klídek. Já se kouknu, co tam je. Asi. A nebo ne, radši se nepůjdeme kouknout, já radši chvilku ještě počkám. Radši chvilku ještě počkám, jo, takže. Aby to bylo lepší, jo, takže. Radši chvilku počkám. Vypadá to docela nějak špatně, tohle. Tak já si jdu podívat, jestli tam ještě je. Počkejte. Ah!